Všechno je v nejlepším pořádku, jakože se doktor Caligari jmenuji. Nikdo neví, odkud jsme se vzali. Kdyby věděl, tak by nevěřil. Lenda, děti, ty by se nás báli. Protože jsme Ale paní kolegyně, fyzikální zákony i mravy na vědomí vůbec neberem. Existujeme v prostoru i tady, protože jsme strašidla, strašidla, co neznají pravidla, vypouští statidla, zasínají svítidla. Strašidla, strašidla, co neznají platidla, klesají povidla, popíjejí pojídla. Caligari, Elvíra a Berta, pamatujte si na strašidla, pamatujte, se bojí lidí nežli čerta, protože lidi jsou někdy, horší. bohužel horší než strašidla.